Tohle to je naše malé zvíře a právě se chystáme ho jít koupat. Teda nevím, co chceš udělat. Neschovávaj se za toho štěpána, pojď sem. Pojď sem. Když jak budeš voňavá, když jak budeš pěkně čistá, jak potom budou chlapi čučet. Štěpáne, ty utrhnu hlavu. Pojď. Šup. Tak, ještě jedna. To se postala. Ty jsi postala těch nedlov. Já vím, že když budeš chtít bude jít, tak si to ostatná, ale já musím vám se ještě byla, víš? To byla hezká holka. Holka. Ještě vylez, když tak pojď tady. Pojď. Tak, se otoč. Já ti musím vytrvat. Neutíkej, nebo se do toho zase zamotáš. Držíš, jo. Držíš, slečno. Hotížu, prova, stůj. Až to, stůj. Lídej. Naša bílá paní. Pohoda, je to skvělý. Nedělej to. Tak moc ne. Tak moc to nedělej. Astinu. Jak to? Paráda. Vy se zlomí vejtrky. A stop. Nedělej to těma drápama. Takže tam vaše nedrápí těma.